pekelná atmosféra. Ale tady je to docela extrémně přijde už. Akulovira! Jo! Zbytečně vyhrocený. Dneska je to velmi umravněný, tak ať si Kundy nestěžují. Já vím, že dneska začíná finále Extraligy v Třinci a Jarda brání s Rytířema ligu v Chomutově. Ale já mám takový tušení, že nejlepší hokejová atmoška dneska bude úplně někde jinde. Jsem v Táboře, kde místní kohouti bojují o postup do první ligy v baráži s Draky ze Šumperka. V sérii Tábor prohrává 1-2 na zápasy a Draky tu prý dneska čeká peklo. Tak uvidíme. Je tu další video přímo z kotle. Tábor vyhrál druhou hokejovou ligu a na finále sem chodilo víc než 4000 diváků. Celostadionový choreo tu měli na včerejším zápase 4000 balónků modrých a bílejch. Tak to je neuvěřitelný. Vstupný 90, pivo 35, atmosféra k nezaplacení. Tady je narváno jak na extralize, to je v Táboře normální na hokej? Hele, na jaře jo, ale přes sezónu člověče tak 1500 jako ke 2000 standardně chodí, no. Tak Draci teďka dali góla, Tábor prohrává 1-0. Ze Šumperka do Tábora to je slušná dálka teda, ne? Máte pěkný víkend, aspoň pěkný Velikonoce jste si udělali. Tak pokud dneska vyhráme, tak určitě, no, protože včera bohužel jsme to dotahovali marně, ale doufám, že dneska vyhráme. Tak teď je tu ticho hrobový, protože Šumperk dal druhýho góla a 2-0 vede. Tak to dneska vidíme. Jak to dneska vidíme? Dneska to vidíme, doufám, že i když prohráváme 2-0. Myslím si, že bychom to mohli dotáhnout srovnou na 2-2. Ne, to ne. U nich pravděpodobně prohrajem. Přece jenom domácí prostředí. Ale myslím si, že máme na toto urvat. A kurovira! Jo! Sníh do obličeje golmana a hned je oheň na střeše. Máte s tou pomlázkou dneska na hokej nějaký speciální plány? Ano, protože Tábor zvítězí. To je normální takovýhle návštěvy i v sezóně nebo jenom na playoff? O malinko míň, ale je to lepší. Včera asi bylo o trochu víc lidí než dneska? Nebo jak to? Já nevím, protože dneska byla pomlázka. Ano, někteří ano, někteří bohužel včera jenom a dneska zase přijela druhá várka, takže snažíme se prostě podporovat Draky, ale víte jak to je to docela daleko a jsou právě ty Velikonoce, takže rodiny a různé takové. Blbě. Hele, holsky a pivo. Hodně piva. Holsky a hodně piva. A jde to. Na jihu Čech nesmí chybět Picador. Je to párek z rohlíku. No tak pivko teče proudem. Párky z rohlíku koukají do půlky, takže ty jo. Všechno dobrý, to polechtáš. Párek z rohlíku se tady ale řekne jinak. To seš v Budějcích, to je Picador. A je to tady napsaný. Kecáš, ale to je tady tabule. To je Budějický.
Vůbec to není narušení, protože nás to baví. Proto sem chodíme. A jak to dneska vidíte? Vyhrajeme 6-2. Takže ještě 6-2. 2-0 prohráváme a vyhráme 6-2. A celá série? Postoupíme. Ale upřímně i přes sezónu máme jednu z největších návštěvností, co se týče i první ligy. My v druhé lize máme jednu z největších návštěvností, i jako první ligy. Jo. Ale tady permanentně tisíc lidí, přes tisíc. A jako upřímně, jak byla za kvalifikace? A 4000, kurva. No tak vím, že tady prostě během sezóny takové návštěvy nebyly, na playoff to táhne všude, je to příjemné, no jako že ty lidi chodí, bohužel trošku vulgárnější jsou než bych si představoval. Superko takový nejste? Jsme všude, ale tady je to docela extrémně přijde už, jako zbytečně vyhrocený. Ale šuperáci si stěžovali trošinku, že prý tady je až zbytečně moc vulgární prostředí. Já myslím, že to jsou šuperáci, já myslím, že to není možný. Dneska je to velmi umravněný, tak ať si kundy nestěžujou. Jezdíme ven, snažíme se jezdit každý zápas se snažíme jezdit ven a hele, i kdyby v deseti, jezdí se. Začne druhá třetina! Přibližně 20. No, včera nás bylo ještě víc trošku, bohužel někteří za to dojí domů, takže... A je to dobré, no. Bojuj! Trapuji asi 20, ale slyšet co? Zvou na plný pecky. Celý život, právě za kapelu, abych to byl dobrý. Druhá třetina je nervózní, prostě míň šancí, je to opatrnější. Co tomu chybí zatím? Goly! Neprovněňuje ty šance. Bohužel ne. Bohužel. Tak je to docela vyrovnaná série, čekal jsem to trošku pro ten Šuberk jako snažší. Včera bohužel Šumber dotahoval docela pozdě, nicméně Tábor není odevzdaný, jak jsem osobně čekal, že to bude jako ten markantní rozdíl mezi první ligou a Tábor je na vítězné vlně, ale troufám si říct, že ta kvalita přece jenom je na straně Šumberka. Tábor těží z Endála a z Kolmana, ale bohužel jako ten mančat jako prvoligový není pro ně. Včera Tábor vyhrál 5-4, 9 gólů tu lidi viděli, dneska zatím prohrává 2-0. Ale já bych ty baráže zrušil, jo, něco vyhraješ, někdo je někde poslední a teď ještě začíná doma. To je prostě na prd. No ale kdyby byl poslední, ale bude čtvrtý od konce. Bude čtvrtý od konce, tak no, normálně, poslední, chcete, tak ať, dobrý, tak ať padá prostě pět z té horní ligy a jeden postoupí, že jo. Stadion už něco pamatuje, ale je pěkný, atmosféra je tady boží a dá se takhle obcházet pořád dokola, teda za bránou už ta tribuna není. O třetině se to všechno vyhrne ven na cigáro, na parkoviště, bočůrávají se keříky. Je tady prostě pohoda. No, já si myslím, že kobásku máte vidět, co dobrou tady. Tady v Táboře? Tady v Táboře, ale pivo si doufám, že je lepší vás. Tábor ne a ne, dát góla. Šumperk vede 2-0 pořád. Teď je vrchol sezóny, ale tak jako je to takový vachrlatý, když to nedopadne, tak za rok vědeš od znova, že jo? Že byste radši přímej postup?
každopádně. Přesně tak, jako všude. Ne, Jarda se teďka taky brání v Komusově, skladne. No a vedu, ne? To je Jarda, ten má koupený, to je jasný. Ne, jako ser, podle mě sere to baráže. Třinec, Sparta 4-1, konec. Kladno Jihlava 2-1, po druhý třetině. No, Jarda to má zařízený. V druhý třetině gol nepad, stále 2-0. Pro Šumperk. Rozhodčí komentovat nebudu, to se nesluší, až po zápase. Bylo moc prostých slov na sebou. Musím ochutnat klobásu. 70 korun, vlažná, málo udělaná. Ale jo, dobrá. Šumperk dal do prázdný brány, 40 vteřin do konce. A takhle to vypadá v táboře po prohraném zápase. Líbilo, ale špatný konec, no. Zklamaný z toho. Tomu nejsou ani slova pořádně. Je to škoda, protože si myslím, že na to máme určitě hodně. Myslím si, že nám to dnes hodně prohrála hlava. Nevím no, ještě tam šance je, my věříme vždycky. Tak ono je to tady vždycky, vždycky to tady bylo. My jsme hodně emotivní, my žijeme s týmem a prožíváme celý zápas, takže to k tomu prostě patří. A myslím si, že vždycky jako během zápasu se to hrotí, ale na konci si pak stejně podáme ruce. Je hezký, že tam prostě šumperský dva tři byli, že přišli podpořit, takže je to super. To se nedá kvěnovat. Určitě, ve čtvrtek. Těšíme se a pojedem. Je to základ. Je to základ. Musíme se toho držet. Tak to byla doslova pekelná atmosféra na hokej v Táboře.